Další část komunikace v Lanškronské Seifertově ulici prošla od června proměnou. Práce navazovaly na první etapu, která se v těchto místech realizovala před 2 lety. Silnice byla ve špatném stavu a celý projekt byl dělán z toho důvodu, aby se zvýšilo počet parkovacích míst na sídlišti. Těch je zhruba 7. Součástí prací byla i výměna veřejného osvětlení. Dělala se oprava asfaltového povrchu, přeložil se chodník k obytnému domu, aby občani mohli chodit přímo z domu na chodník. Stejná stavební firma se už přesunula k základní a mateřské škole v Dolním Třešňovci. Je tam v plánu realizace 4 podélných parkovacích stání. Dojde rovněž k posunutí chodníku směrem do přilehlého parku. Ulice Seifertova je rozpočtována na 7 milionů a pak to parkoviště v Dolním Třešňovci je těsně pod 1 000 000 korun. Vše je financováno z městského rozpočtu. Po dokončení parkovacích míst v Dolním Třešňovci by na přelomu září a října měly odstartovat stavební úpravy ulic France Kafky a Petra Bezruče. Jsou 2 ze 4 ulic, které propojují ulice Rybniční a TG Masaryka. První a poslední Karla Čapka i Jilemnického byly provedeny předloni a v loňském roce. Důvodem pro realizaci je zejména špatný technický stav. Ulice se neopravovaly dlouhá léta a France Kafky už nevyhovovala těm stávajícím požadavkům, jak na parkování, tak povrch komunikace byl opravdu v žalostném stavu. V obou případech by se tak mělo jednat o kompletní přestavbu. Budou tam jednoznačně vymezené jízdní pruhy. Bude to jeden jízdní pruh obou směrný s výhybnami a zastavujeme celý uliční prostor, to znamená mezi oplocenima na obou dvou stranách. Po obou stranách jízdního pruhu budou místa pro parkování. Tím vlastně dojde k obnovení všech povrchů v ulicích navazujících na ulici Rybniční, protože všechny 4 ulice budou v letošním roce opraveny. Doba výstavby se pohybuje kolem 10 týdnů. A mělo by být hotovo do konce roku, respektive do konce listopadu máme nastaveno. Také tyto stavební úpravy budou financovány z městské pokladny. Ulice France Kafky a Petra Bezruče se obě pohybují okolo 5 000 000 korun. Po dokončení stavebních prací by se tyto ulice mohly stát příjemnějšími místy pro bydlení.